Tohle je příběh o virtuální lásce, o jednom klukově a o jedný krásce. On bydlel v Brně, ona byla z Hradce, ale přes internet to šlo docela hladce. První den večer se na netu toulá, nudí se tak na zeď Facebooku kouká, čte statusy, komentáře, písničky poslouchá, najednou mu lajkne fotku nějaká slečna, okamžitě na její profilovku kliká, líbí se mu a žádost o přátelství posílá, teď už jen jestli to přijme, čeká a těší se, až si s ní popovídá. Druhý den ráno koukne na upozornění, ale to, co chce, mezi nima bohužel není. Je tam jen nějaký pitomý označení, napiš větu o našem prvním setkání. Třetí den marně u Facebooku sedí, její fotku si pořád dokola prohlíží, až konečně potvrdí to, se těší a doufá, že ji okouzlí. Čtvrtý den ráno hned zapne Facebook, na upozornění kouká minutu jako puk, ale v tom se najednou ozve ten zvuk, napsala mu zprávu, ahoj, si moc hezký kluk. Kéž by to takhle bylo, ale ono není, asi se zeptá, kdo je a jestli se znají, potom se vzájemně různě ptají, odkud jsou, kolik jim je a jak se mají. Pátý den už o ní docela hodně ví, čeká, až zelený kolečko u ní objeví, konečně se přihlásila, tak ji hned pozdraví, třeba je ráda, že píše a nudy zbaví. Dnes je to šestý den seznamování, on by nejradši osobní setkání, ale ona se od toho pořád odklání, tak je rád, aspoň za to psaní. Mají dost společného a hodně si rozumí, je na ní milej, pač na prachy nezbalí, ani neříká, jak každý pátek kalí, za to komplimenty, nikdy nic neskazí. Po týdnu psaní nastane krize, dělá jakoby bydlela v lotyský ryze, dojíždění stojí čas a peníze, každý víkend přijede, je jeho vize. Ona s tím ale vůbec nesouhlasí, jakoby měla frajera, který to kazí, jinak nechápe, proč ho vždy zarazí, když řekne, že do Hradce brzy vyrazí. Po měsíci psaní se pořád neviděli, on už se cítí docela osamělý, vždyť si tak dobře rozuměli, tak proč už společný chvíle nezdílí. Jednoho večera se seznámí v baru s dívkou, co hraje tam na kytaru, zamiluje se do jejich štíhlých tvarů a místo Barboro ji říká baru. Na další den si domluví kino, po filmu večeři a taky výnost její krásy je úplně mimo, brzy se z ní složí jako domino. Chodí ven každý den, často se vidí, říkají si všechno, vůbec se nestydí, ta holka z Hradce mu vůbec nechybí a nenajde se nikdo, kdo se tomu diví. On ji chtěl vidět, chtěl osobní setkání, ale ona doteď nenašla to odhodlání, teďka sedí na FB, pořád ho dohání, je jí smutno a breku se neubrání. Tímhle příběhem se mám chtěl říct, že skutečnosti oproti internetu mnohem víc. Někdy to milostný psaní nemusí znamenat nic, tak pojďte to té vyvolené do očí říct.